Já vás vítám u nového videa z Robloxu. Se u moc lápu. Moc se tam celým kutovo. Pryč. Dobrý. To se budu dělat asi vždycky, no možná, ale já si chci, jako, aby se usnačil, tak dobře. Asi nic jiného než mocap, tak asi nějak natáčet lol. To je nějaká žaba nebo krokodýl. Další songa. Nevím, se počalo, že v songa.
Musí být po každý reklama. Tak, Dobrý. Tak, začít. Oni jsou normální. Jups. Jsem ten slíbí. Další song, že zapomněla. Tak, můžem. Já se taky sami nikdo to ne. Tak.
na chrbíku. Sakra. Заодно не снашим. Ty by zase teraz si nás pomážeš tam. Já nevím, co si... Ne, zpátky! To se všimajte. Už vím. Zase kama. Co nechtěla dát intro? Reklama. Reklama zase! Kaštu rumbu. Já jsem dal nějaký parto, dvou parto, tak to bude. Thank you.
Tak dáme hájku. Jeden, protože tři lajky. Hele, dejte tři lajky. A nula je. Takže jeden, tři na ten lajk. Tak vás všichni zabiju mečem. Ne, no, vás zabiju mečem. No, skončila stonka. Sims, pizza! Pizza! Pizza nedá. Pizza! Už to zda hloupá reklama. Počkejte. Ale se ještě dát tolik od Blue. Můžu odkrat Blue. Počkat, to je divný. Aha. Kolik od Blue. Jo. Já se úplně pomalý. Every now.
On to tak blbý. Ale zase konec hudby. Dobrý, natáčím, že jo. Dobrý, natáčím. To ještě nevím. Přijďte. Dobrý. Nosím nátor růžovou, nebo... Ne, dark purple. To jsem dala, to potřeba. Počkáme reklamu. A co jde? A tato je fancy feet. Asi to 500. Mane, že nevidíte, a ta holka je vlastně šílená. Ne, to říká, ale nebudu to překladat, když mi dá tím sakra. Žiju.
Ja teda ka mne snaši. Keď ten tam nejak bláznilo. Že to by byl konec, no chci ještě jednu. Pa, pa.